Je vůbec nějaká univerzální odpověď nebo rada na otázku, kolik dárků pro děti je moc nebo málo? Tak studie hovoří jasně, jsou to konkrétně 3 dárky. Samozřejmě žertuji. Tím, kdy nenaplníme všechna ta přání toho dítěte, tak ho učíme do budoucna velmi důležité vlastnosti. Oni i ty prarodiče, když je to s nima obtížné zkomunikovat, tak oni většinou s tím vývojem toho dítěte na to taky přijdou. Je tu další díl podcastu On Topic, jsem Marie Makovská a vítám tady dětskou psychiatričku Ivetu Koblic. Dobrý den. Dobrý den. My se dneska budeme bavit o tématu, kterým jsou Vánoce. Budeme mluvit o rodinách, ale i o dětech, o dárcích. Já se rovnou zeptám na začátek, je vůbec nějaká univerzální odpověď nebo rada na otázku, kolik dárků pro děti je moc nebo málo? Tak studie hovoří jasně, jsou to konkrétně 3 dárky. Samozřejmě žertuji. A takováhle odpověď nebo rada neexistuje. Záleží samozřejmě, jak si to nastaví v té rodině. A to je v první řadě o rodičích, kteří pocházejí každý ze své primární rodiny a tam měli nějaké zvyklosti. Takže aby se na tom domluvili rodiče a v druhém kole potom jak vlastně roste dítě, tak aby vlastně tohleto a třeba komunikovali i s tím dítětem, jo, když potom třeba společně, což doporučuji, a píšou Ježíškovi, tak samozřejmě ty děti by si přáli první, poslední, tak ty rodiče v tom můžou jít vzorem, jo, a měli být vzorem. Například, když se baví s dítětem o tom, že je důležité i to, že jsme zdraví, že jsme spolu, že už to je vlastně dárek, jo, takže co všechno ten dárek znamená. Nebo že si můžeme věnovat čas. A to je taky dárek. Takže taková odpověď, kolik dárků neexistuje. A samozřejmě chápu, že se asi ptáte proto, že v dnešní době je spíš tendence ty děti zahrnovat spoustu dárků. A tam taky mi přijde důležité to, že vlastně když jako rodiče plánujeme, jaké dárky zvolíme, co si ty děti přejou, co jim třeba nedáme, aby taky měli nějakou frustraci, tak je důležité taky naplánovat to, jakým způsobem potom třeba to probíhá, to vybalování těch dárků. Protože tam máme další příležitost, už když vlastně třeba píšeme ten dopis a tak, tak můžeme teda jít tím vzorem, jak jsem říkala, a potom i při tom rozbalování těch dárků je vlastně skvělé, když si každý rozbalí ten jeden dárek a všichni vlastně čekají na to, až on si ten dárek rozbalí. A to je zajímavý fenomén z hlediska neurobiologie, protože vlastně dostávání dárku nebo ty odměny nám aktivují důležitý systém v mozku, dopaminergní systém odměny. A vytváří to pocit potěšení, radosti, euforie. Ale díky systému zrcadlících neuronů, který máme každý, tak ten mozek, i když vlastně já budu sledovat, jak si někdo druhý rozbaluje dárek, tak se aktivuje podobným způsobem. Plus další věc, která při tom, když teda se rozbalují postupně ty dárky a to dítě učíme tím, je, že to má nějaké časování, nějakou posloupnost. Takže téma, kolik dárků, jak to plánovat, jak vlastně uspořádat ten ceremoniál toho obdarovávání, tak jsou velmi důležitá témata, která právě ty rodiče můžou tím velmi jakoby ovlivnit ten vývoj dítěte. Netýká se to jenom Vánoc, týká se to jiných příležitostí, ale tam to nebývá tak intenzivní. Vy jste mluvila o tom, co se děje v mozku, když si ty dárky rozbalujeme. To počítám, bude asi u dětí a dospělých podobné, nebo dokonce stejné. A tak mě k tomu napadá, co když máme nějaké očekávání, protože děti Vánoce dost často milují, prožívají je velmi intenzivně. A co když si naopak tu svoji kýženou věc, to svoje přání nerozbalím? Teď se mi vybavuje ta scéna třeba z Pelíšku, kdy on si tam rozbalí ty boty, které vlastně vůbec nechtěl, tak má nějaký vliv na dětskou psychiku to, že ta jejich přání zůstanou nenaplněná, ať jsou to hmotné dárky, anebo nějaká i jako jejich jiná přání, co se týkají těch Vánoc?
Co se týká zejména těch hmotných dárků, tak je to skvělá otázka, protože je to dobře, když ty děti nedostanou všechno, co si přejí. V tu chvíli ten mozek přepíná do trošku jiného režimu a vlastně se v nám začne prát to očekávání, to, co jsme si vysnili, s tou realitou. A spouští se stresová reakce. A tady velmi záleží na tom, jak se k tomu postaví ti dospělí, protože samozřejmě dítě může být zklamané, smutné, může plakat, může se i vztekat, může začít třeba nějak kolem sebe házet nějaké věci a tak podobně. Záleží na věku, záleží na vývojové fázi. A tam je hrozně důležité, aby ten rodič zůstal v klidu a vlastně tomu dítěti poskytl takovou jako emoční podporu a vysvětlil mu, že je to v pořádku, že nedostáváme všechno, co si přejeme. A teprve postupně, až to dítě vlastně to začne zpracovávat a nějakým způsobem ta emoční reakce začne odeznívat až potom, aby začal vlastně odklánět pozornost třeba k jiným dárkům, které to dítě dostalo. A vlastně se ta reakce, té frustrace nepřekryla něčím jako, jo, jak když mě se vybavuje, jak to dítě běží, spadne, začne plakat a maminka řekne, no, podívej, tam je hezký ptáček. Ne. Je nejdřív potřebí vlastně validovat, uznat to, že to dítě je nějak frustrované, nějak ho to zklamalo, je z toho smutné nebo naštvané a až potom v druhé fázi vlastně mu nabídnout a podívej, tady je třeba tohle, pojď si s tím hrát. Jo. Takže my tím, kdy nenaplníme všechna ta přání toho dítěte, tak ho učíme do budoucna velmi důležité vlastnosti. Zvládat frustraci a stres, zvyšujeme tím odolnost, ale také v podstatě zvyšujeme empatii, schopnost cítit se do dítěte, které taky něco nedostalo. Třeba z důvodu, že na to vlastně vůbec třeba ta rodina nemá, nebo nemá ani třeba rodiče. Jakákoliv situace, která vlastně je nějak jako složitá a nedostává se nám naplnění něčeho, co si přejeme, tak proto se to dítě stává citlivější a dokáže si to představit, protože to samo zažilo. Já se rovnou zeptám na tu finanční stránku, kdy, v jakém věku začít s dětmi komunikovat třeba to, že na něco nemáme, anebo že za to ty peníze nechceme dát z nějakého důvodu. Kdy vlastně u nich začít budovat nějakou tu finanční gramotnost? Tak finanční gramotnost čím dříve, tím lépe. Samozřejmě je potřebí vzít v potaz zase, v jaké vývojové fázi se to dítě nachází. Samozřejmě ty úplně malé děti, tak tam je to čistě na nás jako rodičích a spíš my se musíme trošku držet, abychom to dítě nezahrnovali vším, co kde potkáme a co nám přijde, že by bylo úplně skvělé, kdyby to naše dítě mělo. A opravdu volili už tady, i co do počtu těch dárků, nějaký rozumný objem. Zase, co to pro koho znamená, je různé. Ale vlastně potom, jak to dítě, jak které rodiny to mají, ale třeba my vždycky jsme s dětmi psali Ježíškovi, potom jsme ho vyhlíželi, potom jsme tak jako pod nějakou záminkou odcházeli z bytu, aby tam mohl dát ty dárky. Prostě v této fázi asi není úplně adekvátní nebo nelze vlastně s nimi komunikovat finanční stránku, ale jde to už dělat, protože to není jenom o Vánocích, že jo? Jsou narozeniny, jsou svátky, různé příležitosti, kdy to dítě vysvědčení a kdy to dítě dostává nějaký dárek, tak vlastně už tam je možné, protože ty děti to vnímají velmi brzy, že jsou nějaké papírky a nějaké mince, prostě, kterýma se něco dá jako získat. Jo. A takže zase nějakým adekvátním způsobem už tady to můžeme přinášet a ty Vánoce potom většinou, když ty děti už jako tuší, že teda to přináší ty rodiče nebo prarodiče a tak dále, tak stejně ještě docela dlouho chtějí vlastně hrát tu hru, nebo třeba naše děti docela jako dlouho tohleto s náma vlastně chtěli hrát. A tak tam taky úplně jakoby, ale už se to dá nějakým způsobem nadníst. No to asi je vlastně třeba finančně hodně náročný. To nevím, jestli jako teda pod tím stromečkem najdeme. Jo.
A zase je to nějaký balancování toho, té frustrace a vlastně toho, že je to v pořádku, že nemáme nějaké jako drahé věci, že nemusíme mít, nepotřebujeme. Mně se moc líbilo, když jsem to téma diskutovala se svýma dětmi, co mě vlastně zajímalo, to jsou pubertáci, 14 a 16 let, jaký by na to měli názory, co se týká počtu dárků a tak, tak jednoznačně ten starší říkal, Vánoce přece vůbec nejsou o dárcích, dárky jsou optional, kouto jejich mluvou. Takže určitě, co bych hlavně teda apelovala na rodiče, aby se vyhli za každou cenu kupování dárků, třeba na dluh a podobně, jo? Protože ten vlastně stres, který si tím způsobí, tak se tou věcí vůbec jako nenahradí. Jo? Nejde to tím vyvážit vůbec. Takže určitě, jakoby, co se financí týká, tak zase, když to má ten rodič jasně ukotvené, ty děti to přijmou. Jo, je to hodně o nás, jako o rodičích. My jsme teď probrali to, jak regulovat v tomhletom děti nebo ty přání těch dětí. A co rodiče? Oni možná taky někdy potřebují regulovat, když si představím třeba, že jsme jako malí, my sami něco nedostali, něco nám chybělo a teď máme třeba potřebu to těm svým dětem vlastně vynahrazovat takovýmhle způsobem. Tak jak se k tomuhle postavit nebo jak to vnímáte? Samozřejmě děje se to, je to běžné, časté. A to kouzlo v tom je, jako jestli si toho všimnu jako rodič. Jo? A tam se dostáváme k tomu, jak vnímám já, kdo jsem já a kdo je to moje dítě. Jo? Protože potom mu můžu dávat dárek, který třeba o toto dítě vůbec nestojí. Ale to se netýká jenom dárků, to se týká třeba i toho, kdy maminka chtěla hrozně být tanečnice, ale bydlela někde na vsi a nemohla do toho baletu chodit, tak tam se snaží jako to dítě, jo, si tam vlastně ty svoje nějaké ambice, přání realizovat. Takže je to o nějakém uvědomění a o tom, jestli vnímáme to dítě, kdo je jeho osobnost, nebo kdo je ono, co je jeho osobnost a co jsou ty naše promítané přání. A ono se to často ukáže, když to dítě je ještě předškolkové, školkové, tak vlastně má poměrně velkou tendenci přijímat to, co my mu nabízíme. Jo, něco vidíme, že mu jako vyloženě nesedí. Ale postupem času se to víc vyhraňuje a tam nastává ten bod zlomu, kdy vlastně je důležité, aby ten rodič si uvědomil, OK, tohle jsou nějaké moje přání, moje sny a moje dítě to má jinak. A tím mu vlastně pomohl v nějaké separaci a sebeuvědomění. Když se ještě vrátím k těm dárkům a k tomu, co asi taky mnozí rodiče řeší, a to je to, že oni už sami si tedy určí, že koupí třeba to a ono, ale teď jim vlastně do toho vstupuje ještě rodina, blízcí, kteří jsou štědří, chtějí obzvláště malým dětem dopřát ideálně úplně všechno, na co to dítě pomyslí. Tak jak komunikovat s těmi svými blízkými, když je navíc ještě nechceme urazit, nechceme se s nimi třeba dohadovat o těch dárcích? A zase záleží, jaké jsou vztahy. Jo, někdy to může být velmi křehká půda. A tady bych rodiče uklidnila, protože to dítě dokáže rozlišovat. Jestli je to dárek od babičky, když je to u babičky, jo, pokud je to teda celá rodina sešlost, tak to někdy bývá opravdu náročné, protože každý chce pod ten stromeček něco tomu dítěti dát a pak opravdu to dítě je zahlcené. Jo, tak to není úplně dobré, je dobré to opravdu rozdělit i anebo nějak teda časovat a domlouvat se o tom, ale když třeba se rozbalují dárky v rámci úzké rodiny, rodiče s dítětem nebo s dětmi a pak se jde k babičce a no, to dítě už tam asi, když teda ty Vánoce jsou hodně štědré u těch prarodičů, tak asi to tam takhle zná celoročně, zase není to jenom na ty Vánoce, tak to ale dokáže rozlišit. Jo, dokáže vlastně si to přebrat, že OK, tady teda babička jako ta tady prostě co řeknu, tak můžu mít vlastně. A oni i ty prarodiče, když je to s nima obtížné zkomunikovat,
tak oni většinou s tím vývojem toho dítěte na to taky přijdou. Jo? Takže je to ke zvážení, nakolik být v tom nějak striktní a omezovat je nebo prosazovat to svoje. Určitě bych měla tendenci to nějak jako jasně komunikovat, ale ne vždycky se to setká teda s úspěchem, tak si počkat. A v okamžiku, kdy potom teda ty prarodiče třeba vidí, že to dítě vyloženě jakoby chodí a samozřejmě, když je ruka dlaň otevřená, tak chodí a chce, jo. A začnou vnímat, že tam vlastně to vstupuje do toho vztahu, že to úplně jako není dobré, že kazí charakter toho dítěte v podstatě tím, jo, tak potom může nastat čas, kdy to půjde zkomunikovat lépe. Má smysl ty dárky nějak rozdělovat a dávkovat je třeba těm obzvlášť nejmenším dětem, aby se jim přesně nestalo, že najednou jsou toho stromečku a mají doopravdy obrovské množství, rozbalují jeden dárek za druhým, nebo je to i o nějaké té komunikaci právě v průběhu nebo před tím rozbalováním? Určitě už před tím. Já si myslím, že to je opravdu o komunikaci jako celkové, jo. A jsou tady nějaké narozeniny, svátek, Vánoce, je možné si sednout a vlastně probrat, co by to dítě v tom věku, co bychom chtěli, aby nějak mělo. Jo, a tam může patřit i nějaké třeba v určitém věku kolo a tak dále, takže to jsou jako velké věci. Takže opravdu se jako domluvit vyloženě, co tomu dítěti dát a kdy. A potom to ještě vlastně nějak teda časovat, rozvrhnout. Když jsou ty děti přesycené, zahlcené, většinou to skončí i tím, že vlastně ten dopaminový systém se vyčerpá a ty děti končí v slzách tím samým, jako, že jsou vlastně přeradostnělé. Jo, že už je to tak silné, ty emoce, můžete se to stát i při tom očekávání, jo, což je taky časté, že vlastně už při tom, kdy se těšíme na dárek, tak se tohle to spouští, tahle ta reakce v mozku. A když to dítě třeba hůře reguluje emoce, třeba děti s ADHD nebo s různými neuroatypiemi, tak vlastně tohle mají složitější, ale i v rámci některých vývojových fází to tak může být, tak to dítě se může rozložit, ještě než si začne vlastně rozbalovat ty dárky a pak je potřebí, aby zase ty rodiče citlivě nějak mu pomohli se zregulovat, vlastně sklidnit a klidně to o hodinu odložili a klidně pod ten stromeček těch dárků dali míň, když vidí, že to jako přehnali a hlavně, a když jeden rok vidí, že to třeba jako přehnali, tak si to zapamatovat do příštího roku a upravit to. Jo? V tomhle bych chtěla rodiče podpořit, že to taková ta pohoda a laskavost těch dětí vychází z toho, jak k věcem přistupujeme my. A když vidí, že třeba my jsme, vidíme, že jsme něco úplně jako neudělali správně a nehroutíme se z toho, ale řekneme si ano, tohle to bych příště chtěla jinak, tak vlastně už tím, i když to není komunikované, i když je to pouze prostě v tom prostoru té rodiny, tak už to ty děti nějakým způsobem odchytávají a učí se to, což je strašně důležitý. A pak bych ještě chtěla říct k těm dárkům jednu věc, že moc zajímavý fenomén je, když vlastně obdarováváme. A tam taky máme velký prostor učit děti. A v okamžiku, kdy my dáváme dárek, tak se nevyplavuje, tak vlastně ta reakce je podobná jako u toho obdarovaného. Ale navíc ten, který dává ten dárek, tak kromě toho dopaminu se tam ještě uvolňuje hormon, který se jmenuje oxytocín, který například se uvolňuje, když máma porodí dítě. Je to hormon, který navozuje blízkost a vlastně vztahovou blízkost a intimitu. Takže nejen, že teda my si to můžeme dopřát, tuhle tu reakci, když dáváme ty dárky těm dětem, ale můžeme vlastně s nimi i komunikovat to, že a to můžeme i s těmi prarodiči, že je v pořádku, když třeba nějaký dárek, který společně vlastně vymyslí v těch přípravách a darují, bude pro někoho jiného, pro někoho potřebného, když půjdou dát zvířátkům do lesa krmení, nebo když se staví v útulku s něčím, co potřebují ty zvířata tam, nebo dětský domov,
krabice od bot a podobně. Takže vlastně tohle všechno si myslím, že je potřebí dělat v té přípravě a brát v potaz, protože tím zásadním způsobem můžeme ovlivnit vývoj toho dítěte a jeho budoucí charakter vztahování se i k nám potom jako k rodičům a k tomu okolí. Co mě bohužel ale ještě k těm dárkům jako takovým nejen o Vánocích napadá, je to, že některé rodiny jsou rozvedené, je tam třeba fungující střídavá péče. Co když se nám stane, že ten druhý rodič začne uplácet dárky nejenom o Vánocích, ale v průběhu celého vlastně toho dalšího našeho vztahu? Jak se tomu postavit? Tohle bohužel není zdaleka ojedinělý jev. Setkáváme se s tím velmi často. A že se rodiče nějakým způsobem o tu přízeň toho dítěte přetahují a využívají k tomu hmotné statky. A tady bych taky chtěla uklidnit teda toho rodiče, který tohle to nedělá, pokud se na to nechytí oba. Jo? A to bych právě jako zdůraznila, že je dobré, když to začne dělat jeden z těch rodičů, tak se na to nechytit. A zase to, co rozvíjí náš mozek, to, co je pro nás důležité jako lidi a co nás sytí, nejsou hmotné věci, ale vztahy. To znamená kvalitní společný čas. Jestli si máma se mnou večer sedne a přečteme si pohádku, jestli půjdeme na procházku, jestli když mě něco bolí nebo jsem smutnej, tak si toho všimne. Jo. A tohle se těm dětem ukládá do mozku mnohem víc, než to, že se jim prostě vyplavil dopamin, protože zrovna teda, ať už je to jeden nebo druhý rodič, tak koupil tablet, jo, aby teda to dítě třeba neplakalo, když dochází k tomu předávání. U takových těch malých dětí, tak to využívají vlastně ty rodiče jako takový trik, odvedeme pozornost, tady podívej pohádky, tady máš novou věc, jo, a už to dítě na to lákají. Nebrat si to hlavně osobně a nezbývá, než si počkat, protože v určitém věku to ty děti samozřejmě se z toho budou velmi radovat, jo, a budou vědět, zase je to podobné jako s těmi prarodiči, ano, tady je ruka otevřená, tady můžu se dožadovat. Ale v rámci toho vývoje, když si počkáme, tak to dítě stejně nakonec ocení opravdu ty věci, které jsou reálné, které jsou vztahové. A tady na tohle to si udělá svůj názor postupně. A komunikovat tohle s těmi dětmi, nebo je to spíš o tom to jako dospělý, jako ten v uvozovkách, když to řeknu, jakoby rozumný dospělý vydržet a čekat? To je křehká půda. Protože samozřejmě a někdy je ta tendence mluvit s těmi dětmi, jako by to byl ten dospělý taky, jo, součást toho trojuhelníku, teda dospělá součást, a máme jako rodiče tendenci říkat, no, ale podívej se, táta si tě tím nebo máma si tě tím jenom kupuje. A nemyslím si, že se tím úplně daleko dostaneme, o toho bych spíš chtěla varovat. Zase, když mě tahle ta reakce napadá, je srozumitelné, že mě napadne, tak se podívat, odkud vychází, protože často to vychází z nějakého mého pocitu ublížení, vzteku, obavy. Jo, velmi často ty rodiče hledají vlastně, jak to tomu dítěti co nejrychleji sdělit, protože se bojí, že ho ztratí. Neztratí. No, pokud oni budou vytrvalí, budou dávat jasné hranice a zároveň budou laskaví a štědří právě v tom společném čase, to dítě si to velmi dobře uvědomuje a ocení to. A když se ještě podíváme, teď mě napadá k tomu třeba sestavování toho vánočního seznamu dárků pro Ježíška, co si to dítě přeje, když jako rodič to svoje dítě nějakým způsobem znám, mám třeba i nějaká očekávání, co by se tam asi tak mohlo objevit, protože o tom nějak v průběhu už roku mluví, můžu z tohohle i rozpoznat z těch dětských přání nějakou jejich třeba skrytou potřebu, něco se mi tam nezdá, něco jsem třeba nečekala, tak může nám tam to dítě něco tím svým přáním jako zrcadlit, že si třeba najednou z ničeho nic přeje strašně drahé dárky, které nikdy nechtělo, nebo něco podobného. Mm-hmm, samozřejmě. A dárky, a to je další, jak se na to dá podívat, něco symbolizují ty přání. Jo, když si přeju nějaké dárky, tak co to znamená, co je zatím?
A když jste zmínila ten příklad s drahými dárky, tak ptám se, co se to děje, kde se bere, že najednou můj puberťák potřebuje všechno Vans nebo Nike nebo... A to mě teď napadá jako ten příklad, jo. A bývá to spojený s tou sociální skupinou těch kamarádů třeba, jo. Ale samozřejmě tam můžou být nějaká jiná přání, která mohou zrcadlit něco nenaplněného i u menších dětí, a co se vztahuje k tomu, jak to máme v rodině, jaký jsou vztahy a tak dál. Takže určitě je to jeden z psychologických testů, nebo takový testíček, kdy psychologové se rádi ptají a někdy se na to ptáme i v rámci psychiatrického vyšetření, co to dítě, tři přání, které by jako ho napadly. A vidíme v tom odraz nějak toho, jak uvažuje, o čem uvažuje, co je pro něj důležité. Ale to důležité je vlastně ta symbolika zatím a ne ty jednotlivé věci. Pro mě je hodně důležité, že jsme stran těch vánočních svátků zmínili i tu finanční stránku. Vy jste říkala, že doporučujete, aby se rodiče nezadlužovali kvůli dárkům, že o tom to není. A já mám zase takovou potřebu zmínit, že ne všechny rodiny na ty svátky vánoční pohlíží s takovou tou radostí, ale bohužel je má někdo spojené i se stresem, s úzkostí. Co byste jim vzkázala? Je těžké dávat takové obecné rady a nemám to ráda, takovou tu instantní psychologii, teď vám poradíme, jak to udělat. Ale co se týká, možná bych to trošičku jakoby odlišila. Jedna věc je stres z Vánoc. Opravdu ta masáž toho okolí, a spousta, obrovská nabídka všelijakého zboží. A to, že vidíme skvělá videa na sociálních sítích a to, jakým způsobem v reklamách se zobrazují Vánoce, tak nás skutečně může dostávat pod takový tlak, že to musí být perfektní, že musí toho být právě hodně a skvělé a nejlepší a nejdražší a tak dále. A tak tam bych doporučila se pozastavit nebo tak jako sklidnit a uvědomit si, o čem ty Vánoce pro nás skutečně jsou. Vlastně vrátit se k těm hodnotám, které pro nás ty Vánoce nesou. Jo. A zase to může být pro každého trošičku jiné. A tam už právě ta obecná rada je na to krátká. A je potřebí, aby si to vlastně každý hledal sám za sebe. Takže určitě jakoby zastavit se a zamyslet se tady nad tím, co skutečně potřebuju, kolik toho potřebuju, jak si to rozplánuju, jaká jsou jako realistická očekávání. A že možná to jde všechno i pořídit mnohem levněji, než nabízejí právě ty supermarkety a tak dále. A že dárek může být i společný čas a podobné věci. A tak nám mohou část toho stresu sejmout. Kdyby takhle s tímhle problémem ke mně někdo přišel třeba do psychoterapie, tak bych se ho ptala, a jak to děláte, že vás ty Vánoce stresují? Jo? A tam už je ten prostor pro to najít si to, co mě činí ty problémy. Ale zmínila jste i úzkost kolem Vánoc. A to si myslím, že může být, nemusí, trošičku jiný problém. O úzkosti uvažujeme, jako, nebo říká se, že to jsou emoce bez kyslíku. To znamená hluboce zatlačené emoce, které si nějakým způsobem v tu chvíli z různých důvodů nedokážeme připustit nebo je těžké a je nějak vynést víc na povrch. Takže pokud zažíváme úzkost, tak doporučuji se vlastně zkusit podívat, co za emoce se zatím může skrývat. Vánoce jsou často prezentovány jako období štěstí, radosti, veselí, ale zdaleka to tak být nemusí. A můžeme prožívat například smutek. Myslím si, že to tak je pořád, nebo aspoň já to tak třeba i znám ze své rodiny. Vždycky se vzpomínalo vlastně na lidi, kteří už s náma nejsou. A zapalovala se svíčka. Takže vlastně nějaký smutek k těm Vánocům z mého pohledu taky patří. A v tom současném obraze Vánoc tam moc toho prostoru nemá. Jo? Nebo můžeme mít z nějakého důvodu pocit, že se to nehodí. Tak jo, to opravdu potlačíme a neprojevujeme. A kdybychom to
vynesli na světlo, tak zjistíme, že nejsme sami a že je to možné třeba i v rámci té rodiny nějak sdílet. Ale můžeme cítit i různé jiné prožitky, melancholii. Jo, nemusí to být konkrétně smutek, ale taková jako nenálada, zamýšlení se vlastně nad smyslem toho, a protože zase ta masáž je veliká a některým lidem to ten smysl přestane dávat. Jo? Takže pokud zažíváme úzkost, tak bych doporučila pohledat, jaké jiné emoce, kde mám potlačené, a dát jim prostor a buď si s nimi nějak pobít sama, anebo ještě lépe je pozdílet s někým druhým. Já vám moc děkuju, protože na to, že jste říkala, že nemáte ráda ty obecné odpovědi, tak aspoň za mě těch odpovědí bylo dost poměrně jako konkrétních a věřím, že spousta rodin, rodičů si z toho může mnohé vzít. A já bych snad už jen všem popřála, aby ty Vánoce měly hezké, klidné, takové, jaké je chtějí mít. A moc děkuji, že jste si na nás udělala čas. To byla dětská psychiatrička Iveta Koblic a už se s vámi loučíme. Naschledanou. Svět celebrit, módní trendy, kosmetické vychytávky a zdravý životní styl. www.primaženy.cz